Pět. Jarní prázdniny ve škole nemusí být jen dobou volna. Například první základní škola Svážná v Mostě uspořádala v tuto dobu příměstský tábor zaměřený na informatiku. S pořádáním pomohli studenti a lektoři Přírodovědecké fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Této nabídky využilo 30 dětí, ty dostali veškerý servis. Příměstský tábor funguje od pondělí do pátku, od 8 hodin od rána do 4 hodin odpoledne. Děti v rámci příměstského tábora mají zajištěné dvě svačiny a oběd s tím, že veškeré aktivity jsou těmto dětem poskytnuty zdarma. Na jednom z pracovišť se žáci školy za dozoru lektorů snaží sestavit funkčního robota. Ten by měl fungovat na dálkové ovládání. Až ho se staví, tak vzhledem k tomu, že se dá propojit přes Bluetooth s tabletem nebo s notebookem, tak si ho můžou sami naprogramovat. No, zatím funguje, takže... A ještě jsme ho nerozhýbali. To ještě není dostavené. I přes relativně nízký věk si žáci školy vedou při zpracování úkolů dobře. Jsou šikovní, máme tu děti od 2. do 5. třídy a vlastně i s malou pomocí to všichni všechno zvládají, ty aktivity. Pro tebe to bylo těžký nebo lehký? Těžký a lehký. Je to hrozně super, všechno mě to tady bavilo, vždycky jsem se už nemohl dočkat na další den, až sem zase budu moct jít, klidně bych tady byl i po zbytek roku. Žáci se s informatikou seznamují díky programu, který připomíná pucle. Pracuji v programu Scratch Online, který je volně dostupný na internetu, může se buď stáhnout nebo pracovat přímo v prohlížeči. Dětská plní úkol, mají postavit hrad, který vlastně se postavil do výšky s věžičkou a potom si měli postavit v katakombách svoje místnosti sami pro sebe. Dneska se vlastně v tomhle tom učí nějaký základní věci, jako třeba spolupráce, pak taky nějaké jako logické věci, jako že nemůžete začít stavět střechou hospoda, jak je hezky v Kocourkově. Týdenní příměstský tábor si drtivá většina dětí užila i kvůli odlišnému zaměření. Hodně se mi tady líbilo. Spolupráce školy s univerzitou bude pokračovat a další podobné aktivity zaměřené na programování se tedy budou opakovat. Zájem dětí byl více než dostatečný.